Krásný podvečer, dámy a pánové. Vítejte na jedinečném koncertě uspořádaném v 6. ročníku prázdninové školy gospelu a spirituálu Duše zpívej a ve spolupráci se zlínskou pobočkou Naděje. Koncert je poděkováním všem pracovníkům, sponzorům i dárcům, především těm, kteří přispěli na nákup speciálního upraveného automobilu pro klienty Domu pokojného stáří. Jedinečný je v tom, že tady na pódiu vidíte a taky slyšíte všechny, kteří rádi zpívají. A na dnešní večer pilně cvičili celý týden, aby vám takhle mohli krásně zpívat. No ale musím taky přiznat, že mají pevné vedení, a to v podání dvou úžasných zpěváků a taky lektorů z Francie, a to jsou Thierry Fred François a Roland Chen. Výsledky jejich společného úsilí můžete v průběhu dnešního večera ohodnotit nejenom potleskem, ale sami říkali, že co potřebují cítit je ta energie. Poslechněte si, co si pro vás dnes připravili. Oh,
You're gonna sing now, Oh Happy Day. Oh, happy day.
Já doufám, že leteď neodmítneme pozvání ředitelka Zlínské naděje Kateřina Pivoňková, aby přišla sem za mnou a představila vám spolupráci, kterou mají mezi sebou spolek Duše zpívej a právě Naděje Zlín. Je to už po třetí, co máme tu krásnou příležitost jako Naděje spolupracovat s Duší zpívej a připravit tenhle koncert. Je to pro nás velmi zábavné, ačkoliv musím popravdě říct, že nejsme organizace, která se zabývá kulturou a neumíme vlastně produkovat koncerty, ale tohle nás tak nějak baví. Ale to, co umíme, je postarat se o lidi staré, osamělé, nemocné nebo handicapované. Někdy k tomu ale potřeba trochu něco víc než jen běžné provozní věci. Aby jsme naše lidi dostali do přírody, mezi lidi, abychom je dostali na místa, která mají rádi a která vzpomínají z mládí, potřebujeme vůz, který má speciální úpravu na invalidní vozíky a na převoz lidí, kteří se špatně hýbou. Společnostem, kterým děkujeme za nákup automobilů, jsou KKS, D-Plast, ZPS frézovací nástroje, Grainger Packaging, Lucrom a RTT. A ti, co se podíleli na dnešním koncertu, co se týká organizace a samozřejmě také příspěvku, tak především velké děkování patří také statutárnímu městu Zlín, ale i květinářství Halka Adamová, velkou obchodu květin Storge a nesmí chybět ani mediální partner Zlínský deník. A já bych z tohohle místa, protože už radši půjdu zase zpátky, bych chtěla říct a poděkovat, že si moc vážím všech zpěváků a zpěvaček. Děkuju, že jste s náma, že jste s nadějí a že zpíváte s nadějí. Děkuju. My také děkujeme. No a pokud jste se rozhodli, nebo se třeba rozhodnete ještě v průběhu koncertu, že byste také chtěli přispět, tak budete mít možnost. A při odchodu ve foyer kongresového centra najdete takovou malou kasičku, kam můžete také přispět právě na nákup tohoto vozu. Teď už ale jenom srdečný dík vám všem, že jste také dorazili právě sem na tento závěrečný koncert. Nechte se dál unášet v touto krásnou hudbou. Thank you.
One.
byste třeba vy chtěli taky něco takového zažít a stát tady na pódiu, tak to je taky možné. A to díky tomu, že byste třeba v příštím roce zavítali do školy gospelu a spirituálu Muže zpívej. Jak taková škola funguje, tak na to už se zeptám toho pravého člověka, a to je paní Marta Urbanovská, předsedkyně právě spolku Duše zpívej. Stačí chtít zpívat, nemusíte to ani umět. Stačí otevřít svoji duši, svoje srdce, uvolnit se, protože gospel, to je naděje. Takže asi je špatně i název Duše zpívej s nadějí, prostě Duše zpívej gospel. A jestli jste si říkali, že doteď to byla síla, tak to teprve zažijete něco právě za okamžik. Ti jsou připraveni, přivítejme je potleskem. Thank you.
Nebuď se a běž se kouknout, snad jenom spáknutí se řídí rouhu. Nebuď se a běž se kouknout, určitě tím, že není proč se pát. Nebuď se a běž se kouknout, pak vlastíčko dá si občas kouknout. Nebuď se a běž se kouknout, není důvod se pát.
zapomenuta. Ovšem to, co při daném okamžiku cítíte, budete cítit a vnímat ještě dlouho poté. Tak já doufám, že dneska vnímáte tu energii, kterou vám tady předávají všichni naši zpěváci a zpěvačky z pódia přímo vám do publika. No a samozřejmě je taky nutné poděkovat všem těm, co dnes ten koncert pro vás připravili. A já bych chtěla moc poděkovat jednak taky lektorům pánům Thierry Fred Françoisovi. Ale taky vášnivý letec, nebo je letadla. No a koho dále jmenovat? Určitě paní Martu Urbanovskou, ta si také zaslouží velké poděkování. Paní ředitelku Kateřinu Pivuňkovou. Šedou eminencí v pozadí, ale je jí vidět v první řadě. A to je Maruška Sajdlová a Marcel Urban. Tak se dostala poděkování i mě. Já nevím, jestli tady ještě je někde moje dcerka, tak já jí to předám, protože ta asi s tou má největší dneska zážitek, protože co miluje je zpěv. Má jeden měsíc a když někdo zpívá, tak je nejšťastnější na světě, takže dneska si to určitě krásně užila. Stejně jako vy. A teď mi ještě řekněte, užili jste si to? Tak pro vás máme určitě ještě minimálně jednu píseň. Tady to pro vás. Haleluja. Thank you.
cítit, jak vám ta duše zpívá, jak je tady ta naděje, tak pro vás budeme mít ještě jeden song. A zároveň Haleluja byla pozvánkou na zítřejší speciální bohoslužbu, a to pod širým nebem na Komenského, dá se říct, Komenského parku v 10 hodin. Takže pokud budete chtít slyšet opět znovu tyto krásné zpěvy, zítra v 10 hodin do Komenského parku. Vyrazte.
dnes přišli. Děkujeme vám moc. Třeba vás příště uvidíme tady zpívat na pódiu, nebo opět dorazíte podívat se a poslechnout si tyhle ty krásné zpěvy sem do publika Kongresového centra. Loučíme se s vámi, přejeme vám hezký zbytek večera a zase opět někdy na viděnou.